po odebírá, tak jdeme spát? Jako jo, že? No počkat, a jak si... Počkej, a jak to děláte, jakože si nakupíte diskíčku? A to musíš... Máš dva při nákupu, máš tam jedničku až desítku. Já. No, tak mě pak rovno pošli. Dík. Počkej, kdo jsi zabral? Kdo jsi zabral? Dobře, tak já beru ty nože jenom. Ach, asi ti to... Je to, to bych chtěl, to bych chtěl já. Já vím, ale já to nemám. No, tak... Kámo, nejlepší. Ty vole, no jasný, to je jak, kdybych ti řekl konec hororu, vole. Jo. To je pěkný, ale už. Tak teď, dívej. Pěkně. Další zívač, ty vole, dívej. Ale! Je to tam! Ty svin. Gratuluju. Tak mi jedej, mě se líbí. Já jsem se zabral. Já jsem si zabíral nožíky. Sakra. Roztrhejte si prosím vás občanky a pak se pokážte, vole. Nemám na hlavu. Hej, David, ty zabíral jsi ty levný, já jsem chtěl ty drahý, vole. Tak to máš ale profit, ne? Už teď, nebo? Tak určitě bude něco, ne? Snad teda. No já můžu otvírat, ale stejně nic. To jo? Děcka, vypnou. Další, dívej. Chu, ty máš takový štěstný, to není možný, ty vole. No, na cokoliv, vole. Se dívej na moje výsledky, vole, se otvírání. Kama, ty se na ty růžové aspoň můžeš podívat, mě tam ani neprojedou. Teď se dívej, ty byl červené, dívej. Skoro. Vedle byla červená. Se vyplatí. To je pěkný tohle, to je pěkný. Factory, krása. Tak máme tady jednoho hráče za tu nubko, že? Tak, žiravý. Říkám, máme tady jednoho hráče za tu nubko. Krása. Ty už to máš komplet, vole. Padly rukavice, ty se stěžuje.
jebat. Kámo, ti hacknu ten účet, ty vole, vezmu si, vole. Tě seru, vole. Já neřeším vůbec skiny, takže mi to uprdilo. Oblepená mumie, vole. Nemůžu. tomu se říká ta kuské rukavice, ty vole, to nemají být krásky. A ona by se za ně všechny skvěli z toho. Jo, všechny dva. Mami, musí. Aha. Teď se dívej, dívej se. Pěkný gajl. Musí někdo tam jít. Pěkný. Co nejde za ven? No, on tam nevyleze přes tu ulitu. To mám. Já ti tomu pošlu nálepky, jestli chceš, žlutý, navý. Já ti to prodám, navý chceš, s nálepkama. Je. Dobrou noc. Já jsem jich otevřel asi 600 a mám 2 zlaty. Taky pěkný. Jo. Že jo? Dneska... Já to za dětskám pustím, dobrou noc. Kdyby padl nůž, tak posílej rovno. Což je tady, tak co padlo něco zajímavého, nebo? Fakt, 3 nožíky, nebo co? Ne, nepadli, kecáš. Nebo další Mac? €500,000. Tak můžeš skoro bylo ty rukavice stát. No, tak třeba to bude něco dobrého. Musíš věřit. Doufat. Nebo taky Battle Scared Valid Eagle. Neviděl, že jo,
ty vole. Oh, škoda. Ultraviolet. Ten je pěkný, jo, ten je pěkný. Koš float. Hej, ten s tebou changelnu za něco. Ten bych s tebou za něco changelnu, protože tady mám nic na to. Až mě pošle, tak ti dám. Poslední. No, teďka stavila 15. Tak drž palce, vole. Držím palce. Nejhorší skin. Ty pys... Fakt? Ty vole. Uchu, ty máš štěstí, vole. Ukáž... Ukáž cenovečku, 500. Aha. No a ty díky stojí? No tak máš furt profit, ale ne, jako. Jsi skoupil za 100 euro, tak máš profit, ne? A co koštuje ten Mac? No já ať pak za to tam něco přihodím. Jo, jo.